Andre, mohl by si mi ukázat, jaké attachmenty patří na Harbinger SMG? Já totiž vůbec nevím. Tohle jsou ty nejlepší attachmenty na Close Range Harbinger SMG. Nastav si Speed Mag, laser pro lepší hitfire a nakonec Muzzle Brake. A teď to bude lítat o 106. Díky, Andre. Tohle mi fakt pomohlo. Hned ti dávám odběr.